Jo, tady je. Tam slyším. Uvidí to. Tady je. Tam věci. Sakra, medvěd. No bohužel, začíná být v rostu poněkud zima. A my se jaksi nemáme kam uchylit, aby jsme se trošku zahřáli, protože zima je velice nepříjemná, ale tady to... Teda se zatím necháme být. Tak, potřebujeme si něco natěžit, aby jsme mohli si postavit něco, co nám bude trochu užitečné k tomu, abychom se vůbec dostali tomu, co chceme, a to je postavit si nový domeček, protože byl server restart a vlastně ten server restart mi zničil domeček. A to dokáže naštvat každýho. No, každopádně má docela dobře umístěnou baseku. Já bych si umístil možná ještě trošku víc tam dozadu. Uvidíme. Každopádně bychom měli natěžit pořádně moc dřeva a železné rudy a všech tady těch hovadin, aby jsme mohli postavit. Nechci stavět tu začátečnickou hajdu, ale no, chci stavět už normálně jenom z těch plenků. Dáme se, co je tady víš. Ach jo, já bych řekl pravdu, tak jsme docela ve velké prdeli, no. Jau, do prdele. Každopádně, tady se teďka trošku občerstvíme, necháme si tady něco uvařit. Protože jsme došli na konec světa, nebo prakticky někde, kde to absolutně neznám, nikdy jsem nebyl. Poměrně zajímavé místo. A spoustu zvířat, které mě drží od mých cílů. No, každopádně můžeme vytěžit tady to dřevo. Tyjo, tam ty hory jsou obří. Absolutně teďka nevím, kde se nacházím, takže to možná bude trošku problém, ale doufám, že ne až takový. Myslím si, že tohle by nemuselo být špatné místo na položení základů naší základny. Takže potřebujeme wood planks a potřebujeme jich hodně. Ale zatím jen tak pro začátek jich uděláme těch 8, které potřebujeme. Foundation. Dobré začít pokládat ten foundation podle mě někde úplně co nejhůř, abych to tak blbě řekl, protože potom by se nemusel chtít napojit. Jep, tohle by možná šlo. Tak, teďka určitě potřebujeme ten, tím se to nechci, workbench. Určitě workbench. Tady ho máme. Tak, workbench. Tak, nyní potřebujeme, ještě důležitá bude ta postel, sleeping bag. A potom ještě budu potřebovat low grade fuel 10x na výrobu kamen. Bow. By se mě zajímalo, kolik dává bow damage. Ale jakož oni se na tu hru vykašlali, oni už ji nedělají. Tak se to asi nikdy nedozvíme. Tady. Takovou neviditelnou tyč. A tady taky další tyč. No.
jenom doorway. Mhm. Tím oknem se dá normálně proskakovat. In that case, OK. Toto. Stop pro takhle. Tohle povede takhle do další místnosti a tohle bude tady jedna místnost, takhle. Super. Ještě by se měl položit zpátky ten spacák, že? Tak. By nás to krásně hřálo. Tak už se nám to tady taví a my se ještě vydáme na jednu výpravu. A půjdeme si ještě pro nějaký to zboží, protože... zboží. Pro nějaký ten materiál, ale možná nebudeme chodit tam, ale půjdeme zase do tady té zóny, kde se to spawnuje hodně. Takže jdeme. Jo. Takže bude blázinec teďka. To jo, teď budeme muset hodně bránit. Počítám s tím, že sem půjde hodně lidí. Už to letí. Hoď! Ještě hážu. Já říkám těm letadlům. Ale letadlo. Oh, to brutálně padá. Toto je. Tamhle ten je úplně někde v prdeli. Dobře, takže hlídejte. Protože budeme mít náš. Dobře, máš domů, tak si tady vem ty barikády ještě. Já jsem dole. Mám... Čekám, já jsem se vzal dobrovi. Čekám, až to spadne. Čum, kolik jich padá? Au. Kdo to po mně střelil? No já ne. Tak už mě někdo snajpí. Protože už jsem to schytal. Vidím ho, vidím ho. Kde je? Pachere, ti Silver, jde k našemu hlavnímu vchodu. Jo. Vidím ho. Mám ho. Jo, tak vybírej dropy, my tě budeme kavřit. Hele, máme jeden v baráku. Ahoj, my toho tady máme, mám i dolu. Je to mě, tak ty kryj pravou stranu, nebo jo, běžte, já vás budu krejt. Dobře. Já to sbírám. Další supply granát. Supply, je. Je supply granát. To by si musel vzat další. Okay. Kámo, my jsme to možná i trošku přehnali. Ten běží? To je na skále a vybírá to. Já jsem na skále. Já jsem tady dole. To je čtyřka. A já už mám plno. Spoustu železných fragmentů tady je. Au, někdo po mě slyšuje. Tak to nejsme my. Kde seš? Já před zdí. A já má full Kevlar, zdá se. Provadím svůj doč. Je před zdí. Oh. Tady. Jdu ke dveřím našim. Běží, vidím ho. Mám ho, je po něm. Vyberte Kevlar. Je po něm. Beru si jeho Kevlar. Tak zatím jsem byl chvilku na výpravě, bohužel se zase začalo se ultimátně rychle stmívat, takže jsem to zase stáhl zpátky. Tak, mě zajímá, jak jsme na tom s tím výborně. Výborně. Tak, teďka potřebuji ten... průchod jsem dal sem, takže teďka potřebuji... potřebuji železné dveře. Tak, potřebujeme to trošku ještě zdokonalit. Mě docela jedno, jak ty dveře budou, hlavně ať jdou pořádně, aby fungovaly. Tak. To je lepší. Použijeme jedno na selling a druhé použijeme jako... wall a měli bychom náš takový první provizorní domeček hotový. Ještě tady musíme dát ty window bars. Škoda, že tady můžeme dávat něco jako pouliční lampy.
Ty nevím, jestli se to opíká taky. Řekl bych, že spíš ne. Moc věcí na to. A nemám na to tolik času, aby jsem to všechno teďka udělal. Tak. Aby tu železné... Aby jsme tím mohli když tak po někom kropit. Když možná to v hlavní místnosti není moc dobré to okno, ale... Máme nějakou tu krev ještě. Tak nevím, jestli jde nějak lootovat přes okno, doufám, že nejde. Tak, tady dáme krabici, naše první taková useful krabice. Hlavně to železo tam schováme, ještě si vyrobíme nějaké oblečení, nějaké takové jenom obyčejné oblečení. Aspoň ty kalhoty by to chtělo. Kalhoty vyrobíme. Venku se rozednělo, vypneme to. Tak, to pořádně dopneme, ty kalhoty. Tak a mystika vydáme ještě na tu. Stone hatchet, už nemáme ani dřevo. Už nemáme ani 10 dřeva. Ne, to nedáme. A ono to má kondici 100, takže by to mělo něco vydržet. Necháme tady náš domeček, ať nějak tak vydrží. A my se vydáme trošku do světa natěžit nějaké suroviny. Takže jdeme na to. Tohle bylo dobře raidnutý. Každopádně někdo má tady blueprinty na ty... na výrobu těch velkých. O, sice tady nechali úplně useless věci, ale... Já si to i tak veznu. Tohle jim někdo raidnul. Počkej! Nechoď nikam! Uá! Co si myslíš o sobě? No, co z tebe padne? Oh, shotgun blueprint! Oh, tak. To jsem potřeboval, děkuji. Tak, jak můžeme udělat shotguna? 12 low quality metalů? Hrozné. Oh, aspoň tady má dobrou louči. Ježišmarja, malý rat town. No, jestli to přežijeme. Neviděl nás, takže toho nejspíš zneužijeme a zdrháme pryč. Já absolutně nemám zbraň, se kterou bych se mohl nějak rovnat. Pouze stone hatchy, takže na to kašleme. Změna plánu, run boy, run. No, do malýho ratonu se můžeme pojat i později. Nemusíme tam jít zrovna teď. Daj, bič. Bioč. Raw chicken breast. A proč? Možná bych ho tím lukem sundal, ale já nevím, co on má za zbraň, protože on tam sice běžel bez zbraně, ale byl zase celý... Měl zase celý cloth set, já mám jenom kalhoty. Aby mě lidi neviděli moje kyvadlo. Takže vele, je kompromis, no. Aha, tak.
Nechám mi chvilku péct. Nový recept ládi. Tak, a my můžeme trochu nechat rozrůst naši... No, počkat. My na handcannon pipe shotgun potřebujeme 40 metal fragmentů. Jenom... Tady je tábora. Gotiku. Oh shit, to by vyšlo. Holy, holy moly. Šajze. Tak. Sice nám na to nevíde... Ale to nevadí. Ale, jenom 9. Potom tady takhle ty schody a tady budou ty dvě místnosti. Jo, to by mohlo jít. Ale nevíde nám na to dřevo. Takže tahle věc nepůjde. Tyhle kerabiska. No, tam není dostře, musím vzít bolku. O, tam je dostře, ven. Trefa. Já mu si prul hlavu! Proč žije? No, nefej. Cháter. To jsem tady hlídat. OK. OK. Co se stane, když spadneš tady do té džuzny? Modré. Maj, o, postele. Má tady úplný hovno. Pryč postele. Má tady spata, kevlar. A co je nahoře, nevíte? Kevlar. Pilar. To je nahoře. Má to vůbec střechu? Nechám se zdrhli. Já jdu k tý metalový base, ty vole. Ty pič. A dokonce bránu tady mají. A velký spike bowl. Já si mi lagnul. Všichni se mi lagli. Jo, všichni se sem lagli. Není to hoši je. Tlumiče. To není po nás asi. Taky si myslím. Jo, to tak, já jim tam pošlu pár surprise. A podle mě to ani není z okna. Je, revolver. Co odboucháváš? Jim tam hážu granáty. Já mám jeden taktický granát. Let's granáte! A bo, někdo mi zabíjí, někdo mi zabíjí. Nahoře na baráku, na tom skále, na tý skále. Jo, pár hápek. Na tý skále? Na tý skále mě někdo pěkně našil, hoši. Je byl křivej. Je dole, tam ho, jsou tady dva. Pič, help, píš, to tam dva, jeden čezal, jeden. OK, mám toho, co nebyl Kevlar. Ne, dopojím cílí. Nechce, ne, pomoct, nahoře, mám pomoč, botu. Nahoře? Kde lékan? Jo, je tam. Zahnal jsem ho, ale nezabil. Pojďte už, jdeme pryč, jdeme dolů. Pojďte tady zase tím podchodem. To stáhnem. Oho. Měli taky víc. Velký spike volí bránu. Nikdo by se tam nedostal. Pacha. Ty na tý skále, pojďte tam zpátky, jdeme zpátky. On tam je. Ne, pojďme tady zleva. To je blbej nápad, Davide.
Nahoře, na střeše, na střeše, na střeše, na střeše. Vidím. Trefla. Vedle. Logicky jde zase po mně, tyvo, to je trochu. Je tam, je tam. Ty vystřelí a zdrhne. To dělá, že jo. Tam za tím stromečkem. A počkej, trošku to vyřešíme. A, no, nemůžu, tady. Dobre? No. Je tam. Dobrý. Koho jsi zabil? Toho zedra. Na té střeše pořád běhá ten Kevlua. Super zalez. No, viděl jsem, no. Teďka ti to okolo. Jsem ho. Headshot, kámo. Jo? No. Takže utečeme. Musíme vyrobit 550. Takže budeme mít nějakou menší zbraň na naši vlastně sebeobranu. Vlastně můžu nechat veškerý ten koul. Ještě tady máme 176, se nám dotavilo, jo? Dobře. A máme tady AP. 250 je na světě. Taky necháme tu. No a jdeme najít mého kámoše. Otoč se, tady, jak jsou ty dvě skály? Já jsem slepej, takže jako... Jo, vidím. Jo, to jsem já. Dobrý. Ahoj, fanoušu. Nazdar. Popáš se do mě mrdat něčím. Tady máš... Co to je? Uvítanou. Oh, děkuji, toho si strašně vážím. Odvedu tě do svého baráku, pojď sem. Tak dobře, já ti to řeknu až v baráku. Odvedu tě do svého domu, protože... Tady to je docela dobrý strategický místo, víš? A jelikož já jsem strašný borec, tak jsem to prostě tady takhle uschoval. Jsme to nerozbili. Tady to je. Oh wow. Pojď dál. No děkuji. Tady mám takovou pracovnu, vidíš? Oh. No dobře, tak... Můžeš tady udělat pokoj, tady si můžeš dát postel, tady. Nebo to uděláme už rovnou aj nahoru, počkej. Nemáš třeba jedno opučený maso? Pojď se tady do té krabice by mělo být. Split. No si vezmu dvě, to bude stačit. Můžu vyrobit brokovnici. MP5, M4. M4, co stojí M4? Oh. 30 low quality metal. 30, to je moc. To je docela dost. A kolik stojí MP5? 20. Mm-hmm. Ale to je na 9mm náboje. Je mi to jasný. Tady dám další metaly a ty a sulfury. Mhm. Postav si, počkej, tady by měly být ingredience na to, aby si vyrobil spacák, tak si vyrob spacák. Podívám, co potřebuji. No, jenom klouzy. Tak, já zatím vyrobím tady z toho, co ještě mám. Tak vyrobím ještě ze 3 pilary. Tam hodím dřevo. Ach, ještě budu potřebovat zdi. Okno. Jedno okno. Zatím udělej prosím tě jedenkrát mříže do oken, jo? No, než se to vypeče. No a myslím, že tady ještě v tom, té krabici nějaký zůstaly. Kam si můžu položit sleeping bag? No, nevím, kam chceš. Stejně si ho pak můžeš sebrat. Hodím tady přesně do campfireu. Lebo můžu. Můžeš, no. Ještě potřebuju jeden ten. Ty ještě neumíš craftit ty velký storage boxy. Neumím. Ty to umíš? Jo. Tak to udělej jednou. Fujím. To je nejhorší něco v tomhle tom najít. Metal window bars. Hopla. Potřebuji ještě udělat moment. Wood planks, ne. Ale udělám je.
Tak, já potřebuju ještě... doorway stairs, window wall. Potřebujeme, no, uděláme 5 zdí. Bude chvíli trvat. Udělal jsi už ty ceilingy? Ceilingy, no, ty jsi chtěl ty... No, mříže prostě. Tady to máš na zemi. Jo. Takže to u tvých nohou, až ti tam dám ten lahř, stradíš pro nevím kam to chceš. To dáme nahoru, asi do vyššího patra. Nevím, jak to uděláme. Tak. Pohled úplně od... Tady chybí pilary. Tak bude vyšší patro, tady dáme ty mříže. Musíš vymyslet, jak se tam bude lozit dovnitř, když tady toto. Já vím, to musím, no. Asi tady po této skále se sem bude skákat. Tady dám takhle, takhle se to usekne, tady se nebude chodit a tady budou dveře tady. Kde teďka skáču. Když to prodloužíme ještě o jedno dozadu. Já nepotřebuji žádnou mega pevnost, megalomanskou už jak. No taky ještě, když to uděláš ještě vyšší, tak to bude více napadnější. No tak já to chci jenom takhle dvou patrů. U workbenche, klasicky to přejedeš na to a... No. Máš to. Tak, už to hodí, jakože... Když třeba neumíš kraftit náboje, tak si s tím dáš vykraftit náboje. Že víš co, abys to uměl kraftit. Mhm. No tak můžeme jít na výpravu, co říkáš? Já už jdu těžit něco. Dobře, tak běž. Jenom abych nestratil, kde to tam je. Ne, to, na to, to si na to přijdeš. Já se ještě musím vyrobit jednu, vyrobím si hatchetu, ať to seká rychleji. Já mám stone hatchet. Já si vyrobím asi klasickou hatchet. A bacha, ať tě nezabijou ti exoti, co tam někde pobíhají. No tak ze mě získají jednu stone hatchetu a jednu bandáž. Wow. What wow, jaká to ztráta, že? 5 kamenů, ne. Ne. Ty jsi doma nechal ten luk? To... Jo. Dobře. Tady není co střílet. Asi ne, no. Ale s tebou jsem už taky dlouho nemluvil. Nahoru vidíš prostě, jak jsem epický hoch po té době, že? Pořád. No, ty říkáš. A jdeme zase těžit. Já jdu taky něco natěžit. Au, oh, shit, jsem se lekl. Jsem trefil tebe? Ne, jsem se jenom takhle vystřelil. Měl jsem mu dvě hity. Furt neposlechl? Tam vidím ty dva týpky, lol. Hej, pryč, domů. Toto je docela v prdeli, oni mají dobré zbraně. Au, oh, on mě trefil. On mě... On jde po mně, hajzl. A já nevím, kam mám jít dom. A jde fakt po mně. Ty, pomož mi. Jak ti mám pomoct, nevím. Shit, wait. To už je fakt... Doveď ho k tomu oknu. Co mám dole? Oh shit. Tady jsou ty další dva. Oh ne, oni mě střílí. Pojď do vnitř. Já cípnu. Já Aze. Bleeding, vole. Tak dej já lékárnička. Já nemám lékárničku. Navíc. No, už mi zabil, hajzo. No, to je v prdeli. A teď zůstaneme tady, hele. Kámo. No. To je v prdeli. Můžeme nějak rychle udělat... Gunpowder. Udělej rychle střelný prach. A... Tento. Rychle ale. Mám potřebu sulfur. Ne, nesuzbyť, vole. To je sulfur. Tam svítí, ho. Míří dovnitř. Se snaží. Ty flary jim stejně nepomůžou. Chovej se! Urňa. Oh.
shit, chtěl jsem říct schovej si. Tu M4. Tak ty vole, já jsem to chtěl když to craftil. Nespawnuju se tady teďka. No, taky že nemůžu. Ty vole, ono mi to spawnilo u těch piči. Ale vím kde to je snad. Jo, vím kde jsem. Prostě se schovej někde. No ale oni to tady, co když si sem přinesu ty C4, že? Podle mě nemají žádný. To po mě dva vlci a jeden. Well, if you are friendly, I have an offer for you. You can go away. Oh. Easy. That's not a nice offer. Yeah, I know it's not a nice offer, but it's a friendly offer, I think. Come out. Why should I come out? If you come out. What did you say? We give you a gun if you come out. Oh shit. We are friendly. Yes, friendly people don't shoot at people, you know. Powder. No. A na výrobu 9mm hovadin potřebuju co? Ještě jeden metal, potřebuji metal fragmenty. On tam čeká. Tady asi náhodou metal fragmenty nejsou, co? Rusáci neumí anglicky. Co? Rusáci neumí anglicky. Ty on tady furt míří tím... Já si nemůžu být. Škoda, že tady není něco jako, myslím v CS, jakože shiftování, víš co? Volk. Prostě oni uslyší svoju kouzi skoro furt. To je docela na hovno, to je prozrazené. No? Co s tím uděláme, fanoušu? Tak nevím, oni podle mě půjdou pryč. Takže ne. Ale budou se sem vracet potom už. Víš. Musíme to opevnit, musíme potom udělat spoustu těch... kolem oken musíme dát ty... Spiky. Spike wally, no. Oni podle mě na to, oni půjdou pryč, protože a až budou mít C4, tak zapomenou, kde je ten barák. Nezapomenou, to se nezapomíná. Jo, oni tam podle mě, jakože oni to řeknou a budou tam kempit, jestli ty nevídeš. To dívá, teď by se mi hodila ta noc. Nemáme lékárničky, to mi docela sere. Ale dostal teďka dobře do držky, smrad. Lékárničky, můžu je vůbec kraftit? Jo, když tak můžu kraftit ten small medkit. Jo, tak ten jsme měli udělat do zásoby, pořádně. A máš krev? No. Krev a klouci. To není problém, to se ženeme. To budeš dvě na jeden. Potřebuji ještě. Od každý, jo. Potřebuji víc gunpowderu. Už jsou asi pryč, myslím. Já jsem mu střelil docela dobře do držky. Tomu jednomu. Ale můžeš furt kempit v tom baráku, seš ve výhodě. No jsem, no. Potřebuji dodělat to vrchní patro, víš? No tak to... A potom, když ho dodělám, tak už se sem nedostane nikdo. To ti tam dával dřevo. Potřebuju 200 železa. Tak. Vrať se dom. Verce dom, bude válka. Zřejmě. Tam musím rychle dát ty dveře. Tu aspoň tu MP5 musíme udělat. A to budeme potřebovat počkat. Hrubým odhadem. Nevím jak se s tím střílí, ale. Hrubým odhadem 300 metal fragmentů. Normálně tak s MC. Akorát to chce ty minimální. Vzdálení sousedí. Doufám si říct, že byli taky obléhaní. Další drop. Začal jsem ho, když si proměte. Ty čo, au, já ho nemůžu... On se portuje, nebo co to bylo? Dostal headu. Trefil jsem ho.
Ale portuje se docela. Mám ho, je po něm. Jo, a nevím, kde máte spawn, no. On má zase bolku. Ty vole. Ber, ber. Vidíte mi to tam, obestavte, vemte barikády a udělte tam takovou bobínku. Kde? Kdo je? Nahore. Nahory? Jo, zpátky se nedají. Prde. To je dřeva. Hantím ale toho na... ledra. Okay. Daj silver tam to dole. Zaběhl do baráku, jsou v baráku tady. Není to místa. Jsou do baráku. Jsou v baráku. Kouká tam. Ale pojďte za naše barikády asi ne. Hej, tam jdou, kdyby nás... Běží kam další. Radši bych se tam nestahoval. Někoho jsem zabil tady. Pěkně, v tom bochně dole byl týpek. Bacha, je v tom baráku. Za stromem. Pičok. Já jsem mu hlavou vždy zarál. Aha. Fenix. Já jsem mu dal hlavu, víš. Ok, jdem. Nevole. Na střeše. Jsem dole. Hlavu. A mám ho. Od těma šutrama. Bacha, vpravo, vpravo. Vpravo. Jde pro mě. Vidím ho. Mám ho. Dobrý. Je po něm. Někde pode mnou. Někde pode mnou. Za těma barikádama. Když nejsou vyrendrovaný barikády, tak ho vidím. Jede tu pode mnou. Kevlarák. Jsem na... Je Kratos, ty vole, všetě mám zabrn. Je Silver, ne? Já jsem na tom našem... Kde jsou ty barikády naše? Munice máme dost, tak teď procházím česky. Tak už se bát nemusíš. Potřebuji jeden pilar. Ne, 3-1. Mhm, a pak už jenom selingy a ještě potřebuju wood planks. Máme párkrát wood planks, třeba 18, to stačí. Já myslím, že on mohl z toho i vykrvácet, ale nevím, jestli vykrvácelo. It is done. Co myslíš? Jo, dobrý, dobrý. Mhm. Já jsem myslel, že bude ještě potřeba jeden pilar tady, ale když není, tak ho tady dávat nebudu. Tak musíš, ne? Teď bys tady, kdyby se hodila ta bolka. Tak, teďka už jenom ty spike wally musíme spike udělat. A ty jsou docela drahý. To vím. Large spike wall 100. Shit, tak já vyrobím obyčejný spike wall. Nevím, jak to mám ale udělat, aby jsem... Pojď sem ven. Jak to, kam, jak daleko to mám dát, aby jsem to ho někoho trefil, i když tady bude ten spike wall? Je docela nepříjemný. Je to i takto? No, je to i takto. Ano, ukaž, to... Stůj tam, běž do baráku, jestli to takhle prostřelím, jenom vyzkouším, jo? Sorry, že tě trefím asi. Ok, oh shit, mě trefil. Jo, prostřelilo to, jo? Tak super. Jo. Já jenom nechci, aby ale... se srali moc přes to, před to okno. Ale co jim tak na těch spike wallech, ono je i dobrý, že když to ničíš, třeba se kirku a tak, tak ono to hituje i tebe, i když to ničíš. Já vím. Proto jich tam musíme dát potom víc ještě. Tak, já si vytvořím nějaký leather armor teďka ještě, ať něco mám na sebe, nějaký tričko si, no, jenom tričko si dám. V rychlosti dá ten spike wall, než toto. Spike wall. Myslíš, že se večer vrátí? Jo, takhle, on není velký, on je akorát vysoký, to je všechno, co je. Fuck, v ruce je ten krumpáč a já jsem tady za dveřma a já tady vidím, jakože jak jsou, jak ty ruce drží ten pickaxe, že tam hoří ten oheň asi z toho furnej subloce. Podá to úplně divině. Počkej, se super, když někdo běží k nám domů, tak musí na tady ten šutr. No a jak mu zabránit v tom, aby z toho šutru... No počkej, když blbě skočí, tak spadne tam dolů, a nebo... To můžeme dát, ne, to je to nebudu dávat, protože to zraní i mě, když jsem majitel, že? To je snad. Když tam něco jako stavu položíš, tak jako majitel se považuješ jenom u těch, jakože u dveří a u spacáků. Chápu. Kámo, mám 60 centů na streamu. Celých 60 centů. Tož to seš dobrý, hochu.
Oh shit, loot se už respawnu. To se pokusíme pobrat co nejvíc věcí. O, 250 blueprint. No, to je zrovna ten poslední blueprint, co potřebuji, ale vezmu si ho. Rat pills. Hop. Tak. Ho. Oh, další rat pilulky. Potřebujeme pilulky. Jeden research kit. Boží. To je boží. Tom zde. Akorát lootuju Red Town. Je? Našel jsem další research kit. To je hezký. Je no. Co si researchneš? Nevím. Asi devíti, asi ty velký náboje. Ty dlouhý. To bude hodit, když nemáme žádnou zbraň na to. To nevadí. Najdeme, uděláme, vyrobíme. Všechno. K čemu je small stash, prosím tě? Small stash. To je taky storage. Aha. A má to jen 3 místo. No k čemu ti to sakra je? O, našel jsem velkou lékárnu, hustý. Hustý, okej, zdrhám domů. Víš takové, asi... víš takové jako... A to CSko byl velký. Jsou tam nový skiny, nová kejsa. A nový skiny na nože a vypadají brutálně dobře. Myslím 6 nových skinů na nož. Tože brutální. Kaž, bolí to. Au, bolí to. To asi. Taky víš, co... nice. Ježišmarja. Taky víš, co jsme už... Co jste s ní už spolu prožili všech, že? S tou sekírkou. No. Hrozné. Jak to letí, co? Mám holo sight, chceš? Jo, určitě. Vím holo. Ale nedával, nedával bych ho na tu P250. Tak já to dám do čestě, jakože dej si to na co chceš. Hele vole, jsou to aj tvoje věci. Aha. Já jsem chamtivý. Ale tak. Wow. No. No. No, už jsem tady docela obehnal těma. Jestli tam někdo spadne, tak je asi mrtvý, protože se tam nedostane. Rip in pieces. No, rip in pieces, přesně. Dobré. Rip in pieces. To je dost krutý. Já teď zabil králíka. Hey, feel bože. Bad for that. Oh shit. Feel bad for it. Oh shit. Ale neumí se trefit. Co to má za brokovnici? A nevím, asi klasickou. Jsou dva, jo. Jsou dva. A má i laser, ty vole. Au, to bolí. No, utíkej k mamince, zmrde. Utíkejte! Jo, oni zdrhají. Tam už nedostřelím tak daleko. No, oni nedostřelí ani sem. Jestli mají jenom brokovnici. Ty, ale s boltkou bych ještě trefil s tadyma. Kurňa, kam se lezlo do toho baráku. Ježíš, maraton laser. Jo? Jo, to je můj laser.